Hola, buenos días, dobré ráno z ostrova Tenerife. Navazujeme na předchozí epizodu podcastu Milujeme Kanáry a budeme pokračovat v dalších typech na výlety. Tentokrát se na Tenerife vydáme na severozápadní okruh po tomto ostrově. Nakombinovali jsme ho tak, aby bavil všechny. Je tam trošku té turistiky, trošku vulkánů, trošku historie a na své si přijdou i ti, kteří se chtějí vykoupat. Přijeli jsme do nejvýše položené vesničky na ostrově Tenerife, jsme 400 metrů nad mořem a kromě toho, že vás tady čeká ohromující architektura, tak v samotném názvu obce najdete slovo flor, tedy květina. A to není náhoda, má to svoje historické souvislosti. Jedna stará lokální legenda totiž praví, že španělský hejtman Pedro de Bragamonte v době, kdy bojoval proti Guančům v horách, tedy kolem roku 1496, vzal do zajetí krásnou domorodou dívku. No a zamiloval se do ní natolik, že když mu ze zajetí utekla, tak se mu zatemněla mysl a po 3 měsících zemřel žalem. A jeho poslední slova byla Vi la flor, tedy viděl jsem květinu. Vojáci potom toto město pojmenovali přesně takhle. Když přijedete autem do Villa Flor, můžete nechat auto na parkovišti, kousek nad centrem je zdarma a hned vedle je také dětské hřiště. No a pak už to máte jen pár kroků do nádherného kostela Iglesia de San Pedro ze 16. století. Já teď vstupuju do kostela, dveře jsou otevřené, žádné vstupné se neplatí, je tady dokonce i alabastrová socha San Pedra a když zvednu hlavu a podívám se nad sebe, tak vidím nádherný dřevěný strop, který je postavený ve stylu mudéjar. Vřele doporučuji vesničku navštívit spíše ráno nebo brzo dopoledne, budete tady mít krásný klid, město je téměř bez turistů. Pokud budete chtít poradit, kam se vydat a načíst si všechny odborné informace, tak hned na parkovišti najdete QR kód, kde si můžete přes aplikaci přečíst informace třeba v angličtině. Ocitli jsme se u Pino Gordo v překladu tlustá borovice. A ano, tlustější borovici jsem nikdy neviděl, protože tahle má na šířku přes 3 metry. Co je ještě zajímavé a zaujalo to tady i před chviličkou návštěvníky, že na jedné straně borovice je takový část suku nebo kmene, který připomíná lidský obličej. Je to opravdu úžasný monumentální pohled, takhle obří borovice je vidět samozřejmě ze všech okolních vyhlídek. Pokud byste chtěli změřit její obvod, potřebovali byste k tomu více než 9-metrový provázek. No ale hned vedle Pino Gordo je malá konkurence, tedy spíš velká konkurence, Pino de las dos Pernadas, která je ještě vyšší, protože Pino Gordo má na výšku 45,12 metrů a ta konkurenční borovice měří 56,3 metrů. A teď už jsme zhruba asi po půl hodince klidné jízdy vystoupali také do Národního parku Teide, na což vás upozorní všudy přítomné cedule, ale také to poznáte sami, protože se před vámi otevře nádherný výhled na vulkán Teide, což je také nejvyšší hora Španělska, to počítáno i s kontinentálním Španělskem, nejen s Kanárskými ostrovy. Můžete si na ní udělat klidně celodenní výlet buď lanovkou, anebo pěší túrou, protože na ní vede hned několik stezek. Je ale potřeba to dobře naplánovat, protože pokud byste chtěli vystoupat až na samý vrcholek Teide, je k tomu potřeba speciální povolení přes online formulář a na něj se čeká někdy i několik měsíců. Marie Paseková, delegátka cestovní kanceláře Canaria Travel. V Národním parku se dá podnikat spousta věcí. Já vždycky říkám lidem, oni se hlavně těší na tu lanovku. Ta lanovka může se stát, že nepojede. Když bude foukat silný vítr, tak prostě nejede. A mám klienty, kteří už tady byli 4x a ještě se tam nedostali. Ale ta lanovka už je taková ta třešnička na tom dortu.
Ono i bez té lanovky se v Národním parku dá strávit celý den, je tam spousta pěších stezek a to právě i třeba pro děti, rodiny s dětma, které si tam můžou udělat krátký pěší okruh, třeba kolem těch Roques de Garcia na 30-40 minut, tam se částečně dá projet i s kočárkem. Jsou tam delší pěší okruhy, jsou tam výstupy už obtížnější, třeba na protější sopku Guajara. Ale pokud to vyjde a na tu horní stanici se lidi dostanou, tak zase ze zhora jsou fantastické výhledy právě do té kaldery. Jsou tam mapy s vysvětlivkama, vlastně jak ten národní park vznikl, jak vznikl celý ostrov, a když to člověk vidí zhora, tak to vlastně krásně všechno pochopí. Přímo pod vulkánem Teide zastavujeme na velmi rušném turistickém místě, jednom z nejznámějších tady v Národním parku, před Roques de Garcia. Většina návštěvníků tady zastavuje kvůli výhledu na takzvaný Boží prst, ale vyplatí se pokračovat i dál a prohlédnout si kráter Staré sopky. Parkoviště je tady hodně obsazené, takže řada návštěvníků jen přibrzdí a udělá si fotku, ale my se vydáme procházkou kousek dál. Na Roques de Garcia si můžete vybrat dvě okružní trasy, ta jedna měří 928 metrů a trvá 40 minut a ta kratší jenom 185 metrů a zabere vám zhruba 6-minutovou procházku. Takže se procházíte takovým vulkanickým kotlem a můžete obdivovat různé bizarní tvary okolních skal. Jak už jsem zmiňoval, můžete vidět Boží prst anebo kamenný strom. A jak vlastně vznikly tyhle Boží prsty a další vertikální skály, které tady můžeme v kráteru Staré sopky pozorovat? No pravděpodobně to bylo tak, že toto je pozůstatek lávy, která chrlila ven, když začala erupce ustupovat, tak schladla a zůstala v jakémsi špuntu. No a potom vlivem eroze se kráter sopky drolil, zmenšoval a ubírala se hornina z vrchu a tím pádem se odhalovalo to, co kdysi bylo právě tím lávovým špuntem, tak to můžou být tyto vertikální sloupce nebo chcete-li skalní mrakodrapy, které tady můžeme pozorovat. Až sednete do auta, dejte si do navigace El Portillo, to bude náš další cíl, ale mezi tím ještě, když budete projíždět Národním parkem Teide, vychutnejte si to, puste si třeba nějaké lokální rádio, španělské songy a koukejte se a kochejte se krajinou, je to zážitek. El Portillo je návštěvnické centrum s botanickou zahradou, kde si můžete udělat bezplatně procházku hned několika okruhy po takových příjemných cestičkách mezi skalkami. Na těch skalkách potom můžete pozorovat místní přirozenou flóru, která se v okolí Národního parku Teide vyskytuje. No a zároveň odsud máte i krásný výhled na Teide z druhé strany, než odkud jste ho viděli při putování přímo srdcem Národního parku. A je tady docela živo. Zatímco teď natáčím tento vstup, tak se kolem mě zhlukuje hned 5 až 6 ještěrek, tak si jedu prohlédnout zblízka. Rychle jsem pochopil, proč se okolo mě ještěrky zbíhaly, protože je začala zajímat moje termoska s vodou. Mimochodem, natočil jsem si tady do své přenosné lahve vodu z toalety, z koupelny, z kohoutku, protože mi to doporučil člověk na informacích, že je pitná, tak možná tip pro vás, kdybyste tady měli žízeň. No a ještěrky neváhaly a když mě napadlo jim vylít trochu vody na kámen, tak se jich tam pěkná řádka se běhla a začaly pěkně pít. Do botanického parku jsem přijel v čase oběda. Musím říct, že to asi nebyl špatný nápad, protože jsem tu téměř sám. I přesto, že se bavíme o botanické zahradě, tak mám pro vás praktická upozornění. Nezapomeňte rozhodně na pokrývku hlavy, namazat se opalovacím krémem a vzít se sebou tu vodu, ne pro ty ještěrky, ale pro sebe, ten okruh, když takhle svítí sluníčko v pravé poledne, nebo je trošku později odpoledne, může být trošku vysilující. Teď jsem potkal skupinku španělských babiček, které kleli a nadávali a křičeli na mě, ať tam rozhodně nejdu, že to je peklo, inferno. Tak hrozné to není, je to příjemná procházka, ale připravte se na ní dobře a nečekejte tady nějaký stín nebo zastávky, kde byste se mohli schovat třeba pod korunami stromů. Přece jen je to botanická zahrada v lávovém poli.
Icod de los Vinos, tak se jmenuje další městečko, které navštívíme na západě ostrova Tenerife. Nepřijeli jsme sem ale za vínem, i přesto, že jsme uprostřed vinařské oblasti, ale přijeli jsme si prohlédnout nejslavnější turistickou atrakci v tomto městě, a to je dračinec. Dračí, 17 metrů vysoký dračí strom. Váže se k němu pochopitelně mýtická legenda. Nikdo přesně neuvádí, jak starý je tento strom, píše se 600, někde i 1000 let, ale legenda a bajka praví, že v tomto místě se kdysi popral slon s drakem a slon vyhrál tuhle bitvu, a protože zadupal draka a drak začal krvácet, tak v těchto místech vyrostl tento dračí strom. Historické centrum Icod de los Vinos stojí za zastávku, náměstí je tak trochu botanická zahrada, u všech rostlin tady máte popisky a mapy, odkud pocházejí. Určitě si tady dejte kávu nebo třeba večeři v okolních restauracích, vaří tady moc dobře mimochodem. A pokud byste chtěli zabavit ještě děti, které třeba dračí strom ani historie nebudou zajímat, můžete vyrazit do motýlího domu, anebo do domu, který je věnovaný celý kanárským banánům. My už jsme sice během naší podcastové reportáže nestihli detailně prozkoumat letovisko kolem města Puerto de la Cruz, ale chceme vám o něm říct, abyste jej při objevování Tenerife nevynechali. Okouzlí vás svou polohou v zeleném údolí Orotava a někdy o něco chladnější počasí vám tady ale nahradí krásné procházky historickým centrem, posezení v kavárnách, bazénky Cezara Manriqueho nebo pěší výlety. Vše, co nenajdete na jihu ostrova, najdete právě tady. Spousty zeleně, banánové plantáže, vinice, typickou kanárskou architekturu a usměvavé místní obyvatele. A už minule jsme zmínili Loro Park, unikátní zoo s kosatkami, tak tu najdete také právě tady. Ušetřete si ale na její návštěvu dost času. Jedno dopoledne vám rozhodně stačit nebude. Že jsem architekturu a typické kanárské stavby chválil v předchozích vstupech a podcastech už několikrát, ale pokud bych měl vyzdvihnout jedno konkrétní město, které byste při návštěvě celých kanárských ostrovů rozhodně vynechat neměli, tak je to Garachico. Teď právě stojíme na náměstí Svobody v centru města. Samotné historické centrum projdete za pár desítek minut a stojí za pozornost. Přestože město v roce 1706 částečně poničila láva ze sopky, tak se tady podařilo zachovat spoustu krásných staveb, které jsou součástí kulturního dědictví. A z hlediska architektury je to pro mě jedno z nejkrásnějších míst na Kanárských ostrovech. Garachico si zachovává svoji autenticitu, na hlavním náměstí je kavárna ve stínu stromů, hrajou tady děti fotbal, místní ženy tady sedí na lavičkách a klevetí, atmosféra vynikající. Stojí za pozornost také vkusná památková ochrana města. Teď si prohlížíme budovu, ve které sídlí supermarket, a přesto je historicky uchována tak, že vůbec nenarušuje okolí. Vyřezávaný dřevěný balkon vypadá skoro jako originál ze 16. 17. století. Erupce sopky téměř srovnala se zemí i kostel, který tady v centru stál. Zbyl z něj pouze portál a v roce 1995 ho zrekonstruovali a teď je tady Iglesias de Santa Ana, tedy kostel svaté Anny v plné své kráse.
Přírodní bazénky tady v Garačiku jsou trošku odlišné od těch, které jsme byli zvyklí vídat v jiných kanárských městech. Tady jsou totiž vytvořené v puklinách, v lávovém poli a tím pádem nejsou 100% oddělené od oceánu, takže do některých z nich dosáhne i síla oceánské vlny a je v nich celkem dynamično a živo, řekl bych. Teď zrovna sledujeme jeden velmi úzký bazének, do kterého narážejí vlny a sem tam ohodí i někoho, kdo stojí blízko vyhlídky. Garačiko bylo také prvním místem na ostrově Tenerife, kde vznikl obchodní přístav, umožňoval spojení s evropským kontinentem a také zásobování španělských kolonií v Americe. Jak jsem zmínil výbuch sopky, tak ta ho definitivně pohřbila. Dnes je na místě bývalého přístavu už jen lávový útes a na něm promenáda pro turisty. Nespochybnitelným klenotem západní části ostrova Tenerife je jednoznačně horská vesnička Maska, kterou najdete v nadmořské výšce 650 metrů. Je originálně umístěná uprostřed údolí v pohoří Teno, je romantická, je velmi strmá a my si ji teď jdeme projít. Maska je jedno z nejkrásnějších míst na ostrově Tenerife. Tahle vesnička má svoje historické kouzlo a taky význam. Bývala tu kdysi osada Guančů, tedy původních obyvatel Kanárských ostrovů, ještě předtím, než ostrov dobyli Španělé. A traduje se, že taky fungovala jako úkryt pirátů. Ale to je historka, kterou už se asi dneska nepodaří věrohodně ověřit. Ještě v 80. letech byla tahle vesnička odříznutá od světa, místní obyvatelé o turistech neměli moc ponětí, jestli sem zabloudilo pár lidí za rok, tak to bylo hodně. Od té doby, co vznikla zpevněná cesta, silnice regulérní do této vesničky, tak tady cestovní ruch jede na plné obrátky. Především v dopoledních hodinách je centrální parkoviště plné, je obtížné tady najít volné místo. Ale místní obyvatelé si na ten cestovní ruch docela zvykli. Jsou tady bary, restaurace, kavárny. Můžete si tady od lidí koupit čerstvé ovoce, lokální výrobky a najdete tady také etnografické muzeum. Pokud se na výlet do Masky připravíte s několika měsíčním předstihem, tak se vám možná podaří online rezervovat také vstup do soutěsky. V návštěvnickém centru si vyzvednete helmu, s helmou potom můžete sestoupit do soutěsky a soutěskou pokračovat přes 4 km dlouhou cestou až na pláž. Na pláži si můžete užít příjemné koupání a pak se vrátit zpátky. Celá tahle cesta vám zabere celé odpoledne, počítejte klidněji se 6 hodinami procházky a stoupáním 600 metrů nad moře. Teď jsme dorazili na jedno z nejoblíbenějších turistických míst v letovisku Los Gigantes. Jsme u přírodního bazénku, ke kterému se musí sejít celkem náročným schodištěm. Ten bazén je velký, je od oceánu oddělený masivní zdí a do té zdi, když narazí oceánské vlny, tak to dělá velkou parádu. Je to velmi efektní. Konkrétně tenhle bazén je jeden z největších a taky nejnavštěvovanějších na ostrově Tenerife. Je oblíbený jak místními lidmi, tak turisty. Když sem přijdete a sejdete schodiště, tak si na teráskách a taky skalních útvarech v okolí bazénku můžete odložit svoje osobní věci, sem tam i rozložit třeba deku, najdete i rovnější plácek. Dejte ale pozor, pokud vás bude lákat hráz, na kterou se dá stoupnout nebo posadit a budete čekat na vlnu, což je právě ten největší efekt, ta největší atrakce tady, že občas se ta vlna dramaticky přelije přes okraj, tak nebývá to úplně bezpečné tady třeba čekat na tom ochozu na fotku a jít tomu zbytečně naproti. Průvodci také doporučují sem do přírodního bazénu v Los Gigantes obuv do vody. Vstup do bazénu je trošku kluzký, protože kameny jsou tady porostlé řasami. Ale
z vyhlídky nad bazénem pozorujeme ten rozdíl klidné vody v bazénu, ve kterém se spokojeně odpočívají desítky turistů, a divoký, nespoutaný Atlantský oceán, který vší silou naráží do skalisek jen o pár metrů vedle. Občas některá z vln narazí také do hráze bazénu a třeba dvoumetrovým gejzírem se převalí přes okraj bazénu. Piscina Natural v Los Gigantes je také dobré místo na prohlédnutí celého pohoří Los Gigantes, je odsud hezký výhled a pokud byste ho chtěli prozkoumat ještě detailněji, můžete si z letoviska Costa Adeje a Los Cristianos objednat lodní výlet a vyrazit na okružní plavbu. Stačí jenom kontaktovat delegátku cestovní kanceláře Canaria Travel a ona už vám vše zajistí. Takové bylo Tenerife, loučí se s námi intenzivním větrem, tak jak to Kanárské ostrovy občas umí, a doufám, že jste v tomto podcastu našli opět svoji dávku inspirace pro cestování po Kanárských ostrovech. Budeme rádi za jakoukoliv zpětnou vazbu, ať už to bude třeba sdílení našeho podcastu na Instagramu, anebo třeba komentář pod video na YouTube kanálu Canaria Travel. My už teďko jdeme zbalit na hotel kufry a budeme pokračovat dál, protože před námi bude ještě putování na třech malých Kanárských ostrovech. Vydáme se společně na El Hierro, La Gomeru a taky nádherný zelený ostrov La Palma. Těším se na vás opět příště.